Takže čus lidi a já vás vítám u dalšího videa. V dnešním videu se opět budeme dívat na změny, které přišly do hry Fallout 76. Jsou to změny, které jsme asi všichni chtěli. Čekali jsme na ně už jako pěkně dlouho, protože přece jenom Datadisk Wastelanders už tady máme, dejme tomu měsíc, možná dílek měsíc. A některé prostě problémy, které v té hře jsou, se stále neřešily, jako dupování itemů, což pro ty, kteří nejsou zasvěcený, znamená to, že šly některé itemy vlastně udělat jejich falešné kopie, když to řeknu úplně jednoduše, přes některé funkce ve vašem kempu. Jo, třeba přes tu prodejní mašinu to šlo tak nějak prostě namnožit a tak dále, takže lidi na tom jako vydělávali šílený peníze. Protože si nevíte, tak třeba existují i stránky, kde si můžete ty legendární zbraně různý kupovat. Není to sice záležitost, která by stála nějaký extrémní tisíce, ale jako některé ty itémy prostě pár set až do těch tisíců se jako prodávají, takže ty lidi samozřejmě přirozeně na tom vydělávají, protože jsou lidi, kteří jsou líní si to jako najít sami ty předměty. No, ale to zbytečně nakousávám to, co přijde. Co bych teda chtěl říct, tak tohle video opět slouží pro lidi, kteří nemluví anglicky, nebo si nějakého důvodu hledají ty informace nějakou videoformou. A je to taky pro lidi, kteří zajímá zase ten můj názor. Tohle video doufám nebude tak dlouhý jako to minulý. Už jsem opět si udělal zase nějaký jako research, jo. Ty informace jsem si zjistil, ale opět to bude o tom, že ten článek si prostě přečteme a já k tomu podám zase nějaký svůj názor. Hodně těch změn, které v tomhletom updateu jsou, tak se právě týkají vlastně toho módu, který v té hře je nukleární zima a je to Battle Royale mod, a ve kterém se teďka právě jako nachází spousta změn, je tam spousta odměn, takže se na to určitě podívejte, protože tam jsou unikátní předměty, které právě z toho módu jdou získat. A abych to řekl pojednoduše, stačí každý den vyhrát třikrát tu nukleární zimu, což je jako celkem jako absurdní, protože tam je milion hackerů, ale když si to prostě párkrát zahrajete, třeba pětkrát, tak si myslím, že tak jako nazbíráte taky ty body a můžete za ty body vlastně každý den za 150 bodů získat nějaký odměny. Takže za 150 zkušeností, tak abych byl úplně přesnej. Takže ty zkušenosti si myslím, že tam jsou celkem jako jednoduchý získávat a nemuselo by to být takový pain. A jestli opravdu ty změny jsou adresovaný, tak to bude v pořádku. Jinak jste si možná všimli, tady trošičku čouhá moje tričo. Mám tričo ze hry Fallout 4, tuším. Jo, vlastně takhle vzadu je logo, doufám, že to je vidět. No a já mám tenhle ten merch rád, takže klidně napište do komentářů, jestli taky máte nějaký merch, jestli byste třeba měli zájem o to, abych vám ukázal nějakou svoji mini sbírku. Já jako mám tu sbírku fakt jako mini, ale mám prostě nějaký předměty na nošení, mám tady prostě třeba tu čepici, kterou vidíte ve videích, a ještě asi dalších 5-10 předmětů takovýchto. Takže bychom se na taky mohli třeba podívat, mohlo by to být sranda. No a jinak asi se vrhneme na to, bez dalších keců. Tak, bylo trošku jako širší intro, nicméně opět budu koukat trošku do obrazovky a jdeme na to. Takže Fallout 76 dostává update 19, je to tedy update před tím updatem 20, o kterém jsme se bavili minule, který bude obsahovat sezóny. A vidíme, že tedy přichází ke květnu 19., což den, kdy to natáčím, je už 20., protože samozřejmě včera jsem ještě vydával, myslím, to minulý video, takže jsem nepočítal, že hnedka vyjde update, ale co se dá dělat. No a jdeme na to. Tak a teďka teda půjdeme rovnou na ty změny. Když tady hnedka začínáme, tak v té hlavičce máme v podstatě ty highlighty, vlastně ty nejvýznamnější části toho updateu 19. Nicméně, abych to přečetl, tak teda prvním bodem je, že si můžete customizovat vašeho kamaráda, to znamená, že si na něj můžete dávat obleky, můžete si na něj dávat prostě různé ty kosmetické věci, ty hlavy, nebo klobouky a ty různé masky a tak dále. Takže to je docela zajímavý. Dál se k tomu ještě určitě dostaneme.
Další věcí je, že bude nový event, který se bude týkat těch mole minerů, jo, těch krtkopotkaných vlastně kopáčů, který jsou vlastně v té spálené oblasti, ten Ashen Heap. A ten event bude začínat 21. května, což je tedy, pokud jo, to, což je ve čtvrtek a bude trvat do pondělí, si myslím. A takže to bude takový víkendový vlastně event, taková výzva, při které budeme schopni získávat nějaký speciální zase odměny a jenom po tu limitovanou dobu. Další změnou bude, že přidají do 25. května, což je příští pondělí, Fastnacht Parade, nevím přesně, jak se to čte, nicméně je to populární vlastně event, který už tam byl několikrát, opět za ně budou získávat vlastně speciální nějaké masky a píšou tady, že budou nové, takže věřím, že to může být pro někoho zajímavý. Další superovým updatem je, že upravili systém pojmenovávání předmětů a vím, že několik lidí jako si na to stěžovalo, mě to taky jako úplně nesedilo, že v aktuální situaci vy jste si třeba spoustu těch předmětů pojmenovávali sami, aby se vám řadili různě nahoru a tak dále, protože v tom byl jako i chaos. Občas byly ty legendární efekty uvedený první, občas byly uvedený ty modifikace, občas bylo dokonce i to jméno, takže teďka by to mělo všechno sjednocený, mělo by to být automaticky řazený podle toho, jak se ten předmět bude upravovat. Takže když si na něj dáte nějakou modifikaci, tak se automaticky zařadí třeba na začátek, protože bude obsahovat tu modifikaci a nebude to tak, že byste to měli v tom inventáři tak rozházené. No a další taky superovou změnou je, že tady píšou, že budou aktualizovat, nebo že aktualizovali teda baťohy. Baťohy aktualizovali tím způsobem, že už nemusíte vyrábět nový baťoh, když chcete mít na něm nějaký vlastně vzhled. Teďka jste na něm mohli mít třeba vzhled těch komunistů, nebo jste na něm mohli mít vzhled například třeba od těch scoutů a tak podobně. To už teďka vlastně sloučili, takže aktuálně si můžete ten baťoh vyrobit jednou a potom si to jenom přepínat v té kraftící stanici na to brnění, v té výrobní stanici. Takže to si myslím, že je taky dobré, ale samozřejmě nejde o nějaký velký update. Nicméně, tady opět se dostáváme na konci, k tomu jsem říkal už na začátku, dostali jsme taky velkou porci omezených časově výzev, které se budou týkat té nukleární zimy, Nuclear Winter, a který budou odemykat nové kosmetické odměny, a bude to teda jenom časově omezené po dobu 19. května a 14. června. Takže to si myslím, že je důležitý teďka říct, protože některé ty odměny tam vypadají super, vlastně s tím updatem se i aktualizoval Atomic Shop, takže to si ukážeme asi na konci videa, kdybyste si potom chtěli podívat a zapnout si třeba video, pokud to posloucháte jen tak. No, kromě toho teda tady máme další kategorii, nebo další odrážku, kde se zmiňují o tom, jaký jsou teda požadavky na ten update. V podstatě se jedná o update, který obsahuje zhruba 11 GB, ale na Bethesda Launcheru se bude stahovat 4 GB a na Steamu se bude stahovat 6 GB. Takže aspoň máme výhodu, my Bethesdáci věrní, kteří jsme nepřišli ještě na Steam, že teda se nám stahuje míň, ale já věřím, že tam zase budeme mít víc bugů. To má Bethesda ráda, takže tak. No a vlastně tím zhrnutím se dostáváme do další části, kde už jsou ty jednotlivé změny konkrétně rozepsané. Začíná to vlastně úpravami těch vašich kamarádů. Tady je nejdůležitější vypíchnout to, že interakce s těmi kamarády probíhá čistě ve vašem kempu. Do vašeho kempu si po většinou začnutí nějakého toho kamarádského úkolu, kdy se vám ten kamarád zpřístupní jako jeden z předmětů, které můžete vystavit ve vašem kempu, tak si ho tam vystavíte, on vám tam časem doběhne nebo se vám tam objeví a zadává vám nějaké úkoly. Nicméně teďka kromě těch úkolů bude u něj přibývat možnost i customizace, kdy můžete mu právě dát některé z vašich předmětů, které máte u sebe. Konkrétně to budou obleky a budou to různé ty klobouky a pokrývky hlavy. No a
Je důležité říct, že je absolutně jedno, co mu dáte, je to jenom čistě kosmetické, nezáleží na tom, jestli mu dáte dřevěný brnění nebo železný, nebo je to úplně jedno. Druhou věcí je, že je to omezené pouze na ty různé vlastně kostýmy a tak podobně, a nebo brnění, ale nejdou tam dávat power armory a nejdou mu dávat zbraně. Jo, takže tohle to vůbec nemusíte ani zkoušet, nejde to. Tak a dostáváme se k eventu Hunt for the Treasure Hunter, což je tedy nějaký lov pro lovce pokladů. A tento event obsahuje teda ty krtkokopáče, kteří se budou jako legendární varianty, jich se budou spawnovat v té oblasti dole, v tom Ashen Heap. A pokud tedy tyto kopáče porazíte, tak z nich je šance, že z nich vypadne nějaké vědro nebo něco podobného, které předpokládám, že to bude jako ne přímo vědro, ale třeba nějaké jako uskupení nějakých předmětů, něco takového, nevím přesně jak to přeložit, které teda bude obsahovat podle nějaké rarity, může to být prostě raritní vědro, nebo to může být úplně jako obyčejné vědro, a bude to mít teda tři nějaké raritní varianty. A tyto raritní varianty mohou obsahovat různé exkluzivní předměty, které se budou tedy nejspíše objevovat pouze v tomto eventu, ale taky různé další plánky, jako připevněné třeba ty hlavy těch různých nepřátel, které jste porazili. Bude tam prý nějaký nový plánek na baťoch, což jako vypadá hodně zajímavě. Nepíšou tady, že by to měl být skin, takže možná, že to fakt bude nějaký úplně nový baťoch, což by mohl být super. Píšou tady nějakou mariňáckou helmu, že tam můžete dostat, a nějaké nové obleky, takže to může být určitě zajímavý. Co ještě taky zajímavý, takže by ta rarita těch odměn z těch kopáčů by mohla jít, myslím, nějak vylepšovat, nejsem si úplně jistý, ale četl jsem to, nebo viděl jsem to v těch změnách u The Juice Heada, a nemůžou být prodany jakoby NPCčkům, nehratelným postavám, ale můžete je prodávat ostatním hráčům, což je jako paradox, protože co jsem slyšel, tak vlastně ty mašiny na to prodávání pořád nefungují. Takže nevím, jak jim to můžete prodávat, asi jenom když je potkáte, což jako myslím, že nikdo nikdy nedělal, ale OK. No, co se teda týká, jo, tady můžete dokonce vyrábět vlastní nějaká ta kopáčská vědra, nevím, jestli to jako překládám úplně dobře, ale pail jako je podle mě jako vědro nebo kbelík nebo něco takového. A doufám, že jsem to nepofailil. No, nicméně, píšou tady, že je můžete vyměňovat za caps, jako za zátky, což jo, vy je můžete kupovat za zátky od jako obchodníků, a můžete ty prázdná vědra s dalšími materiály vyrobit v nějaké té raritě. Buď to je vyrobíte v nějaké malé kvalitě, střední kvalitě nebo velké kvalitě. Takže asi nechápu, jak to úplně bude fungovat, ale asi prostě budou nějak tyto odměny jako vyrábět, a v nich je jako šance, že tam právě bude padat nějaký ty raritní předměty. Jako opravdu nevím, jak to jako asi funguje, ale nepíšou tady konkrétně, z čeho se to všechno bude vyrábět, píšou tady nějaký další materiály. Můžete tyhle ty teda opět tady píšou, že můžete prodávat dalším hráčům nebo si je nechat. No a tento event teda začíná v pátek, to jsem asi říkal, a bude trvat 4 dny, takže bude to opět na takový jako prodloužený víkend, takže tento víkend se opravdu máme na co těšit. Co se týká další části těchto updateů, tak tady mají ten Fastnage Parade, který začíná další víkend. Píšou tady, že stačí cestovat do Helvetie, a abyste se mohli stát součástí tohoto eventu. Píšou tady, že ten event bude spočívat v tom, že budete pomáhat nějakým robotům s nějakými dekoracemi, budete sbírat ingredience a další věci, budete třeba hrát na nějaké ty instrumenty hudební a tak dále, a další jako aktivity. A za dokončování těchto dílčích aktivit v nějakých připravených časech budete prostě dostávat ty odměny.
tady, že teda můžete ty masky prodávat i dál, pokud chcete, dalším hráčům, že to není omezené a bude to trvat jeden týden. Takže to si myslím, že je docela hodně času a rozhodně to je něco, co můžeme dělat předtím, než nám přijde update 20. Další úpravy tady mají rozepsané ty úpravy designu, což je automatická změna těch men, čím jsme si tak nějak jako celkem prošli. Píšou tady, že by to mělo být teďka primárně automatický, že ty itemy, které se nějakým způsobem upraví, by se teda měly v tom inventáři automaticky řadit. Píšou tady, že se to bude týkat vlastně všech těch různých změn, které by mohly na těch předmětech být, ať už jsou to teda ty modifikace, legendární efekty a tak dále, nebo různé atomic vlastně barvičky na tom zakoupené a tak podobně. Co se teda týká ještě těch baťohů, co tady mají zahrnutý v těch změnách, tak tam teda jenom píšou o tom, že nyní můžete na ty baťohy upravovat jednodušeji teda ty vzhledy, což jako není extra důležité to víc rozebírat. Dalšíma změnama, která tady píšou, a ty mi přijdou třeba jako celkem zajímavé, jsou změny v animacích. Když máte předmět barbecue grill, tak můžete vlastně u toho, když ta vaše postava k tomu přijde, tak začne prostě nějak tu obracečku takhle obtáčet v rukách, což mi přijde jako zajímavý. A když máte Grognakův trůn, jak je ten komiks s tím barbarem Grognakem, tak když si na něj sednete, tak budete mít nějakou prostě speciální animaci, kterou jsem osobně teda ještě neviděl. Tak a konečně se dostáváme ke změnám v nukleární zimě. Nukleární zima teda představí 8 nových výzev, které můžete plnit od včerejška do 11. června do 7. večer, což u nás bude nejspíš ještě o 6 hodin, nebo jak to je, nebo o 8 díl, takže super, takže předpokládám, že někdy do půlnoci. A píšou tady teda, že za každou tu výzvu potřebujete 150, nebo na první výzvu potřebujete 150 zkušeností a na poslední 2500 zkušeností. Ty výzvy se budou objevovat každý den jedna, takže nemůžete udělat všech 8 najednou. No a musíte prostě, jo, to už jsem řekl, že musíte prostě plnit postupně za sebou. Ty samozřejmě, pokud je splníte, tak budete schopni si získávat nové tematické odměny, jako nový nábytek do vašeho kempu, nějaké vlastně obleky zase a nějaké nové skiny. No a dostáváme se ještě k poslední části, což jsou teda úpravy bugů. Co jsem četl na internetu, tak jich moc neopravili, ale musíme být vděční za to, co jsme dostali. V první části tady máme umění a animace, takže upravili pár animací, jako například, že už nemůžete se stát neviditelným, když umřete při hraní na nástroj. Upravili nějaké změny, kde se vlastně bugovala ta vedoucí, ta overseer, která vám dává ty kazety po tom světě. Upravili i světla, které se v tom jejím domě nějakým špatným způsobem prostě zobrazovaly a způsobovaly dropování vlastně výkonu vašeho počítače. Upravili i nějaké textury, co se týká nějaké Gauss pistole, nějakého vzhledu na tu Gauss pistoli. A další částí je tady vlastně camp a workshop, takže píšou tady, že když občas se stávalo, že váš kamarád mohl někdy náhodně zaútočit na nějakého hráče v jiném kempu, což už se teda nebude stávat, aby se prostě nestávaly přesně ty problémy, že on potom na vás může zadarmo zaútočit a zabít vás bez nějaké penalizace. Píšou tady, že když přesunete váš kemp, tak už se bude normálně jako korektně zavírat vlastně nějaký to menu a nesekne se vám to, pokud třeba nějaký váš kamarád ve vašem kempu zrovna stavil a tak podobně. Píšou tady, že vlastně ten robot, který jste si mohli koupit v obchodě, už nebude tolik nacházet ty propaganda flyers, což byly nějaký ty letáky, což si na to lidi hodně stěžovali, protože si koupili toho robota a čekali, že bude získávat stejný předměty, ale on místo toho furt nosí ty blbý jako propagační letáky, který jsou jako na nic. Píšou tady, že konečně nějakým způsobem opravujou ty display cases, což jsou takový ty různý skřínky, kde si můžete vystavovat zbraně. Takže se snaží jako fungovat proti právě tomu dopingu, co jsem říkal na začátku. Píšou tady
jo, to tady píšou, jako to tady opakujou, různý ty bugy, různý světla opravili, že už nebudou světla konzumovat vlastně limit, kolik toho můžete postavit ve vašem kempu, což si myslím, že je super, konečně nějaká příjemná změna. Píšou tady opět nějaký změny prostě do kempu, které nejsou zas tak extra důležitý, si myslím. Změnili turetky, takže už by to nemělo způsobovat to, že ty turetky budou do sebe samovolně střílet, což si myslím, že je dost dobrá změna, protože to se mi stávalo v kempu poslední dobou pořád. Upravili kraftící ty stanice na ty výrobní, že hráči teďka už bude moci používat v podstatě hnedka, aniž by ten NPCčko, ten váš kamarád třeba v tom kempu, aniž by vám to jako blokoval. Co se týká ještě nepřátel, tak upravili vlastně nějaké další věci, že z Blood Eagleů například nemůžou padat modifikované zbraně, které mohly jste najít pouze v nukleární zimě. Jsou tam úpravy o tom, že se nebudou tolik spawnovat jako boss monstra z frakce Scorched v nějaké v konkrétní lokaci Thunder Mountain Power Plant, což je teda nějaká elektrárna. A nebude se stávat ten problém s Wendigo Colossusem, že by přestal dostávat zranění. Tak a máme tady předměty, některé předměty důležité vypíchnu, co se bude hodit. Můžete už konečně opravovat Secret Service brnění více o 100%, když používáte na to správné perky. Opravili nějak některé problémy, které se týkají fúzních jader, protože některé zbraně jako Gatling Laser například používal fúzní jádra místo gamma jader. Píšou tady i o změnách vlastně některých těch masek, které se neodstraňovaly, mohli jste mít na sobě těch několik. Důležitou změnou je taky to, což si na to hodně lidí stěžuje a já osobně jsem taky naštvaný, že Free Radicals, což je frakce, která je to jedno z prvních úkolů, kterou můžete dělat z kousek od Voltu, tak vlastně můžete získat legendární item speciální, nebo mohli jste. Byla to jediná helma, která měla legendární efekt, nicméně Bethesda si řekla, že to je prostě příliš silný a tenhle ten efekt odstranila. Osobně mi to přijde jako velký podraz, protože si myslím, že je to jako škoda a ta helma sama o sobě je dost hnusná, takže pochybuju, že to na sobě někdo bude nosit. Navíc to nemá žádnou jinou schopnost. Píšou tady teda, že upravili jetpacky, který můžou být teďka už teda připevněný jenom na to torzo toho brnění a nemůžou být připevněný třeba na různý končetiny a tak podobně. Opravili zase spoustu věcí, které se týkají power armorů, že některé power armory měly problémy s tím, že třeba například neměly odolnost proti radiaci a tak podobně. Posledníma velkýma změnama, co tady píšou, teda jsou ještě úpravy questů a eventů. V podstatě tady je hrozně jako široký výčet, který kdybych jako překládal, tak tady jsme o půl hodiny díl, ale jednoduše lidi jde o to, že ty questy mají nějakým způsobem fungovat a nefungovaly, takže upravili spoustu těch questů, které přišly z Wastelander s těma kamarádama a tak podobně. Různý dveře prostě šly projít, i když měly být zamčený. Byly tady různý problémy s těma questovýma předmětama, co se stávalo, že jste přišli do jeskyně, třeba měli jste tam vzít nějakou objednávku nějakých drog a ty drogy tam vůbec nebyly v té jeskyni, byly třeba pod podlahou a tak podobně. Takže tohle to všechno by mělo být opravený, aby to prostě fungovalo na 100%. Nebo například někomu tady píšou, že třeba zůstával explozivní jako bomba kolem krku u jednoho úkolu, který tam je vlastně pro toho vašeho kamaráda, co tam můžete dělat. Takže tyhle ty věci by měly být všechny jako vyřešený a já věřím tomu, že není potřeba je úplně jako pročítat. Každopádně, kdyby kdokoliv z vás měl nějaký konkrétní problém, že mu nějaký úkol nefunguje, tak se mu na to můžu třeba podívat do komentářů. V neposlední řadě tady máme teda ještě nějaké drobné úpravy zvuku. Co se týká zvuku, tak je to jednoduchý. Tam došlo k tomu, že některé zvuky se dublovaly, takže to odstranili. Co se týká vlastně rozhrání uživatele, tak tam jsou nějaké změny opět jako mířené na to, aby
ta uživatelská zkušenost byla co nejpříjemnější, takže někteří prostě lidi měli problém, že jim nemizelo heslo, takže ho tam nemohli zadat znova a tak podobně. Některé prostě denní questy, které jste odmítli, se vám neustále držely na obrazovce nebo v Pip-Boyi, takže to všecko bude opět jako opraveno a můžete si třeba například v tradu prohlížet normálně předměty, což jako do té doby nešlo, když jste třeba přišli do vending machine, měl tam někdo prodával legendární efekt a vy jste si ho vlastně xkem nemohli prohlídnout, protože to bylo vyplý, takže jste nevěděli třeba, co má za ten třetí legendární efekt a tak podobně, takže to jsem hrozně rád, že to opravili a to je v podstatě asi tak jako nejdůležitější. Takže já si myslím, že to jako bylo celkem vyčerpávající na to, že ten update teda v podstatě je mnohem menší než update 20, tak o něm víme v podstatě víc, než o tom, co víme o updateu 20. Nicméně, jako dává to smysl, protože spousta těch změn tam asi bude v návaznosti na to, jak se ta hra bude vyvíjet, takže s tím tak nějak jako počítám, že zase dostaneme nějaký updaty. Doufám, že vám tohle to aspoň trošku pomůže. Vím, že nečtu úplně všecko, ale lidi nemá to smysl to všecko číst. Většina toho jsou věci, které jsou jako jasné a jsou to prostě změny, které není potřeba díl rozebírat. Takže já doufám, že tímhletím jsem vám aspoň v rychlosti, když už to vyšlo ten update tak jako rychle, takže jsem vám ukázal to nejdůležitější a určitě se vrhněte na ty eventy, získejte ty speciální předměty, pokud možno co nejdřív a já se budu těšit u dalšího videa. A pokud se vám videa líbí, tak určitě zvažte like, odběr a nebo sdílení, což by mi mohlo velice pomoct. Tak jo, díky lidi a mějte se pěkně. Čus.